Zdravím vás u dalšího BBOčka z Penezičině, kde se hraje Prák, ježí říjnový listopadový Prák, Storm Prák, Bowling Cup. Vedle mě Marek Talpa, ahoj. Čau. Marek teda nehrál dneska, ale protože to má jeden důvod, vrátil se až z Ameriky, kde si zahrál několik turnajů a protože zrovna teď před malou chvílí přiletěl, tak to hned využijeme a zjistíme teda, co jsi tam dělal, co to bylo za turnaje, povídej přání. No tak, byl jsem si zahrát PBA v Americe, bylo to World Series of Bowling, takže de facto nejvyšší, dá se říct, turnaj, co se jakoby v PBA hraje, jo, byly to 4 turnaje na různých těch zvířecích, jak se říká, mazáních, a teda bylo to fakt zvířecí, ty mazání, bylo to dost těžký. Kolik lidí třeba na těch turnajích v průměru je? Tak tady byl limit 240 lidí a myslím, že se to naplnilo, že hrálo 239. To, že jako dobrá účast, a byly tam i ty SL, co známe třeba z internetu, anebo pro tebe třeba neznámý hráči? Ne, jasně, byly tam ty SL, Walter Williams, Norm Duke, co dál, Pete Weber a tady ti fakt matadoři a ty legendy tam opravdu byly. A teda bylo to teda hodně zajímavé vedlení hrát, protože když jsem byl menší, tak jsem vždycky se díval na ten YouTube, jak oni hrajou, a říkal jsem si, kurňa, ty bych chtěl někdy vidět, jak hrajou jako naživo, jo, a teď se mi to splnilo, no, takže fakt pěkný. Jak tam na tebe koukali, jak tě vnímali, říkali si, ježišmarja, jako přišel od někde z České republiky, z pralesa, sem mezi nás, hráče. Tak ono to ani není o tom, že vybrali nějak z České republiky, oni berou spíš Evropu jako jeden takový velký prales, jo, takže jsem zapadl mezi Evropu a dál už nepátrali radši. Jak ti to tam šlo, jsi spokojený se svým výkonem? No, já spokojený de facto jsem. Protože čekal jsem, samozřejmě ze začátku jsem si nastavil tu laťku hodně vysoko, jo, že jsem tam chtěl procházet těma katama, chtěl jsem hrát v finále, takový věci, blablabla, jo. Ale prostě, jak jsem začal hrát, tak najednou jsem viděl, že to je PBA a to se opravdu nedá srovnat s žádným turnajem, co jsem kdy hrál. Opravdu něco tak obtížného jsem ještě nezažil. V čem to bylo obtížný? Protože my jsme tady zvyklí, jak tady hrajeme, nebo se nadává, že na Prágu se namaže nějaký mazání těžký, tak tam je to asi trošku jiná. No tak tam se na hodně těžkých mazáních hrajou hodně vysoký průměr. Třeba Dominik Beret tam byl schopný skórovat 240 průměr, jo. A to jsem teda opravdu nechápal. Ten tam dostal opravdu výbornou formu, dá se říct, a ten byl neporazitelný. Já jsem zvědavý, jak se tam teda bude teď víc v tom televizním finále, ale já si myslím, že vyhraje. Znamená to, že ty jsi se nedostal dál do těch, ale v tom globálu skončil jsi, já nevím, na z těch 240 lidí zhruba, což je šílený číslo, stej, 150, dvou stej. Myslím do 150. místa. Udělal jsem tam 200 průměr, 200 celý něco, což jsem jakoby si dal za cíl udělat minimálně 200 průměr, a když bych udělal něco navíc, tak bych byl jako spokojený, jo? Ale 200 průměr byla taková jakoby spodní hranice, takže to jsem splnil a byl jsem tak nějak spokojený. Hlavně teda fakt ty zkušenosti, co jsem si tam od toho vezl, byly neuvěřitelné. Opravdu, kdybych zahrál jako 200 průměr na jakýmkoliv jiným turnaji, tak bych byl docela naštvaný, jo? Ale tady to spíš převršilo to všechno, co jsem tam dostal, co jsem všechno viděl, jo? Protože opravdu neskutečný, já jsem z toho ještě teď jako... Já právě na to jsem se chtěl zeptat, jo, že červem nějaký umístění, jo, byla to vlastně první štace takhle velká, a ty zkušenosti musí být k nezaplacení. Bylo tam třeba něco mimo té atmosféry a všeho, když se tam nabíral, nějaká perlička nebo nějaká zajímavost nebo něco? Tak zajímavost, jo, perlička. To nevím, tak perliček tam bylo asi spousta, což asi nevylovím z hlavy teď, ale myslím si, že tady ten turnaj mi dal hrozný nadhled na všechno, na tady tu evropskou scénu, na českou scénu, a jsem zvědavý, jak se mi teď bude hrát tady s tímto.
Znamená to, to se dá vyložit jako po více způsobe. Znamená to, že opravdu, já třeba když jsem byl se podívat na BNCčku, tak tam jsem opravdu viděl bowling, jo? Viděl jsem ty hráče, taky ty SA a jak se chovají a nikdo tam neremcá, prostě profíci každým coulem dávali nám tam podpisy a fotili se perfektní lidi. Ale už tam jsem viděl, že tady ta naše Česká republika, že jsme opravdu jakoby v pralese, jasně, jo, bowlingovým pralese. Jasně. Shodneme se na tom, že jsi měl z toho podobný pocit? Určitě, jsme takový jakoby prales, ale jde o to, že tady v Česku se hraje bowling, já nevím, 17 let, jo, takže tady ještě ani není vytvořena nějaká kultura toho sportu, jo, což v Americe už je. Tam přijdete na letiště, zeptají se vás, jako kam jdete, řeknete do Vegas na bowlingový turnaj a oni hned vyjou, jako, že se tam hraje nějaký World Series of Bowling, jo. Takže vás pošlou dál a ať se vám daří, jo? Takže to už taky o něčem tam svědčí. Jo? Tak jo, hele, Marek by nám toho tady mohl vykládat dlouhý hodiny, ale je utáhaný, přiletěl. Máro, díky za rozhovor a doufám, že se tam zase ukážeš v Americe a že jim tam zase třeba, nevím, za rok, jim tam už trošku zaškodíš. Budu se o to snažit, ale musím hodně trénovat ještě. Tak jo, ještě mi jenom řekni, když se podíváš tady na tu sestavu, protože teď se hraje semifinále a bude postupovat 8 lidí, udělej tip na vítěze. David Vítek. Ježišmarja, no, kdo by, musím být kolegy, kdo by čekal něco jiného. Dobrý, ale tak jestli ten tip od Marka se vyplní, tak uvidíme za chvíli. Zatím zdar. No a máme tady konec finále Storm Prague Bowling Cupu. Marek Talpa typoval Davida Vítka. No, oni jsou Salomouce oba dva, že jo? Ale je to Michal Mužík. Super bomba, ne? Jo, skvělý. Dvě vítězství za sebou po dlouhé době. Máš furt po dlouhé době, jsme dělali rozhovor nedávno. No jo, tak to bylo po dlouhé době první místo, a teď po dlouhé době double. Po dlouhé době. Jsem ho vůbec někdy měl. Tak zaplať pánbůh za to. Bylo během toho klání nějaká krizovka, anebo jsi tam měl pod kontrolou všechno? Jo, v semifinále ty první tři věty byly tragický, až ta poslední, já to 3 kilo mě vytáhlo, no. Jinak nic. No. A co se stalo teda před tím 3 kilem, jako nějak se do toho nemohl dostat do tempa, nebo jak? No, víc jsem se soustředil a uvolnil se víc. Tak jo, ale vy už to znáte, Michala nemá cenu zdržovat, protože už teď toho řekl víc než dost, navíc se jde fotit. Michale, gratulace. Díky. No a doufám, že uděláme po třetí jako s takovýhle turné. Jo, na Magicu. Tak na Magicu, tak jo, hele, tak uvidíme. Mějte se, nazdár. Jo.